Vážení příznivci Hunting 24, v tomto videu bychom vám rádi představili novinku z dílny Part, a to digitální předsádku FD1. Nyní se podíváme, co je obsahem balení. Máme tu návod, který je samozřejmě i v češtině, a to od strany 25. Dále tu máme obal, záruční kartu, USB kabel, imbusy a těsnicí gumičky. Ve spodu pak najdete přístroj. Tady máme gumovou očnici, tak abyste mohli z předsádky udělat pozorovák. Tady máme rychloupínací adaptér, abyste mohli předsádku přidělat k puškohledu, a je tam několik vymezovacích kroužků. A tady máme přístroj samotný. Jak vidíte, předsádka je malinká, váží pouze 326 gramů. A takhle tam přiděláme adaptér. Na doraz otočíte a teď pomocí této pojistky zacvaknete, aby to luplo. Předsádka se ovládá těmito 5 tlačítky z boku a ze zadní strany tlačítkem zapnutí vypnutí. Tady vidíte čočku, vstup pro externí baterii 18650 a tady máme integrovaný přísvit, v tomhle případě o vlnové délce 940 nanometrů. Z pravé strany je potom vstup pro USB a ze spodní strany jsou závity pro případné uchycení montáže, kdybyste z přístroje chtěli udělat zaměřovač. Děkujeme vám za zhlédnutí tohoto videa a přejeme vám všem hezké svátky a úspěšný rok 2024.